A tak bych mohl pokračovat, že bychom tedy to pokřtili trochu globálně balkánsko, istanbulsko, vídeňsko, podolsko, ano. Česko, takhle. Já budu invisible, prosím o přinešení CDčka, které bude znehodnoceno. Prosím o přinešení šampaňského, které bude znehodnoceno. Monsieur, šampaň. Dobrá. A ostatní členové kapely vytvoří nějaký tvar? Tvar, vytvoříme tvar. Pojďte vytvořit tvar. Tvar měsíce. Ano, tvar půl měsíce. A já budu tedy ten invisible face, zde Nikolo Zaryk. Zaryč znamená zářič. Tedy jako parní valeč znamená parní válec, tak zaryč. Jestli by si mohl jen maličko možná očima zaryč. A efeturum tady jako původem z Turecka, z Istanbulu, tak by mohl křtít Turkem. Tedy se sejde záření ze Srbska, Turek, Turecka a šampaňské z Podolí. Ne, to není. Takže Efe? Efe? Turek. Drink for Turek. No alcohol. Aha, no alcohol. Ramadan. Ramadan. Kofe is in. Kofe in. Come on. Takže, kdo to poleje? Já asi, nebo Tomáš? Tomáš by to měl polejit. Davide, ty jsi zkušený tady s těma věcma. Já to mám polej? Já můžeme lejit. Počkej, já ti to podržím a ty si vezmeš flašku. Já budu držet tohle, kdo bude držet? Co, to je zmatek, to je šílený. Nikola, budeš zaryč? Jo, dobře, Kamila, pojď. Dobře, to je organizačně nezvládnutý. Počkej, tak a ty budeš efe, okay. Yes, ok. Takže takhle, já si dám to. Vy to lejte, prostě. Počkej. Já to nemůžu polejit. O, tak to polejte. Polejte to. To ty. To ty. Dobře, a zaryme, efe! Jde! Je tam kofein, nejsem spálený. Ale jsem abstinující alkoholik a protože mi ale šampaňské potřísnilo prsty, musím si je olíznout a tím se mi dostává do dutiny úst alkohol a to je dobře. Tak dobře, připijeme. Chce někdo CD s kávou a šampaňským? To se hází vždycky takhle. Hází se to? No. Celý tác? Ne. Jenom CD s obalem. Jo? No. Bez obalu. Ne, s obalem. Bez obalu toho s obalem. Já zatím jdu rozdávat. Tak koho zasáhnu? Jste připraveni, aby nedošlo k obětem na života? Hopla! Tak, Kamil má, Nikola má, Efe má, to hodně, tak může to máte čas ještě? To otázka pár hodin. Tak já bych řekl, hudbu z nového CD Invisible Faces zni a třeba se rozptyl a zanikni někde v intergalaktickém prostoru. Hele, děkuju. Díky. Je to nádherný, opravdu je to nádherný. Turkish blend. Thank you. Už jsem nalitej.